Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na ten nástroj. Jedná se o Multitool Wave Plus od společnosti Leatherman. Jdeme na to. Kdyby vás zaujal produkt, nezapomeňte nahoře fíčku dole v popisku videa, najdete odkazy, kdyby vás zaujalo video a chtěli byste dostávat další a nepřijít o ty nový, tak nás nezapomeňte lajknout, sdílet, ale především odebírat a zakliknout si ten zvoneček, ať vás to vždycky upozorní. Nebudu vás dál zdržovat s těma prozbama, tím pláčem na začátku a pojďme se podívat přímo na ten produkt. Je v takovémhle pěkném balení, v takovémhle hezkém textilním pouzdru, tady průvlek na opasek, standardně vezmu, vytáhnu, tady nějakým způsobem není potřeba co dalšího si vysvětlovat. Nicméně ten Multitool je za mě jeden z nejhezčích multitoolů, který společnost Leatherman dělá. Dává mi zkrátka tak nějak smysl dohromady, jak vypadá, co všechno v něm je a ten vzhled je moc pěkný. Taky se mi líbí, že není až tak velký. Když se podíváte třeba na Super Tool, tak to je opravdu Super Tool, to je veliký. Tohle ale je takový únosný, že mi vůbec nevadí to nosit někde u těch kalhot připnutý nebo někde v nějaký kapse. Samozřejmě to těší, má to, dejme tomu, nějakých 250 gramů, ale i tak si myslím, že to je zkrátka stále dost únosný na to, co všechno nám to nabízí. Pořizovací hodnota momentálně 4000 korun, samozřejmě do budoucna může být víc. Máme tady 18 nástrojů, celková délka 10 cm, délka čepele, kterou potom uvidíme, tak je nějakých 7,4 cm a hlavní materiál, z kterého jsou všechny ty nástroje vyrobený, tak je materiál 420 HC, tedy krásná ocel, která si myslím se pro ten účel relativně dost hodí. Pojďme se podívat, co tady vlastně nalezneme takhle na povrchu. Za prvý se mi líbí to zpracování, opravdu to vypadá moc pěkně, nikde žádný ostrý hrany, všechno pěkně zaoblený, kombinace různých druhů povrchové úpravy, ať už tady je nějaký satin, a tady například takovej, spíš to vypadá jako beads, zkrátka takový ty klučky, jak na to dopadají. Opravdu to vypadá moc pěkně, pěkně použitý tyhle šrouby, zkrátka dohromady to dává moc pěkný celek. Takhle z povrchu najdeme 4 hlavní nástroje. Máme tady standardní čepel, která je takováhle pěkná, je to nějaký Wharncliffe, zkrátka 7,4 cm, zajišťovaná pomocí liner locku, což je super. Hned vedle najdeme pilník, z jedné strany na dřevo, z druhé strany na kov a ze spoda pilku na kov, zase zajišťovaná na liner lock. Na druhé straně potom najdeme vroubkovanou čepel, ta se hodí například pro přeřezávání nějakých lan, pásů a podobných materiálů, které nejdou normálně dobře uříznout. Máme tady zase liner lock, no a oproti tomu potom najdeme pilku na dřevo. Krásný, zase zajištěný pomocí liner locku. Tím jsme vyčerpali tak nějak ty věci, které jsou na povrchu a už se můžeme podívat dovnitř. Samozřejmě hlavním tahákem tady jsou tyhle kleště s pěknou jehlovou špičkou, hezky spasovanýma čelistma a relativně příjemným chodem, nejsou podpořený pružinou, takže musíte je ovládat sami. Máme tady samozřejmě skřípačky, takže možnost i vyměnění těch čelistí, pokud byste je moc opotřebovali, anebo možnost nějakého utažení tady v téhle části. Jinak, jak jsem říkal, pěkná jehlová ostrá špička, která je hezky spasovaná. Díky tomu se dá používat na víc věcí. Následní nástroje máme umístěny tady v konstrukci vlastně z těch stran. Takže já to vezmu hezky po pořadě a nejdřív se podíváme na tu stranu. Tady bychom našli otvírák na konzervy nebo na flašky. Líbí se mi, že tady máme tu gilotinovou pojistku na konci. Ta krásně vždycky zajistí každý jeden ten nástroj, takže teď se vám to nesloží, zmáčknete a můžete zase zavřít. No a mám tady taky ten nástavec na byty, který je samozřejmě super, jelikož já tady můžu použít buď to křížovej, anebo to otočit a využít standardní plochý šroubovák, což je super. Mimochodem můžu si k tomu dokoupit i nějaký další byty od společnosti Leatherman a využívat je taky, takže to klidně můžu nosit s tím a mít těch možností víc, ale za mě jako hlavní kříž a plochý šroubovák, to je samozřejmě jasný. Takže zavřu zase pomocí té gilotinové pojistky a otočím si to na druhou stranu, abych viděl, co mám vlastně v téhle části. Tady toho mám už trošku víc. Mám tady například nůžky, které jsou za mě velice důležité. Ty jsou v tomto případě i podpořený, ale nůžky mi často u těch multitoolů chybějí a ty nůžky potřebujete třeba, myslím si, že dost často podobně jako třeba standardní čepel nože, ne do všeho se hnedka můžete vrtat nožem a třeba byste preferovali ty nůžky, ale nemáte. Takže tady jsem rád, i když jsou malý, 1,5 cm to třeba může být, tak i tak je super, že tady jsou. Zatrhnete se nehet, potřebujete něco ustřihnout a tak dál. Opět zajištěný pomocí té gilotinové pojistky.
A následně tady máme ještě další dva nástroje. Jedním z nich je takovejhle jakoby větší šroubovák, může to být i nějaký páčidlo. A potom tady máme věc, která se mi moc líbí, že tady je, a je to jehlový šroubovák. Ať už křížový, anebo když to otočíte, tak standardní plochej. Tyhle ty šroubováky jen tak nenajdete v nějaký multitool, to opravdu už musí být a je to kvůli tomu, že potřebujete třeba utáhnout braille nebo něco podobného, tak je super je tady mít. Ono to nezabere moc místa navíc, zase pojistka, ale je to dobrý, protože často se mi třeba stane, že bych potřeboval utáhnout braille nebo něco maličkého s tím klidně udělat a nemůžu, protože tu možnost tady nemám. Mimochodem potom na těch stranách vnitřních najdete pravítka, takže tady máte klasický centimetry, milimetry a nebo palce. Ale ten multitool, jak už jsem řekl na začátku, je za mě takovou ikonou toho Leathermanu, takovým tím etanolem těch věcí, které oni dělají. Je tady s náma už velice dlouho, myslím, že i velice dlouho tady bude, jelikož to je jeden z nejoblíbenějších modelů a asi není ani čemu se divit. Přátelé, to bude pro dnešek všechno, šlo nám jenom o to tady představit a podívat se na ty nástroje a říct si nějaké základní informace, což jsme splnili, takže teď už se s váma jenom rozloučím. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.